Nazdar lidi, tady je Manula 09 a já vás vítám u svého další videa a v tomto videu si ukážeme, jak vydělávat na internetu pomocí klikaček. Tyto klikačky fungují na tom, že nějaká firma, který si jakoby založíte, vám pošle mail a v tom mailu bude nějaká reklama na nějaký stránky. Vy na tu reklamu kliknete, uděláte klik, bumbat. A vám to během 5 vteřin přičte nějaký obnos peněz. A já vám dneska ukážu, jak na tom vydělávat. Vydělává se na tom celkem dobře. Všechny samozřejmě odkazy dám do popisku videa, to se nebojte. A tady jak vidíte, teď zrovna mají akci, že dávají 150 Kč za registraci. A jak vidíte, až 10 Kč pro vás za každý e-mail. To je za každý e-mail, který jakoby vám pošlou, tak vám dají až 10 Kč. Ale upozornění, že první e-mail, který vám přijde, je jenom za korunu, pak nějaký 2-3 e-maily za půl koruny a pak už se to zvedá nějaký 3-4-5 korun. Podle toho, jak jste aktivní, tak oni vám dávají za to peníze. Takže doporučuji tak do 10 hodin kliknout na ten e-mail, který vám přijde. Oni taky to takhle berou a tím můžete vydělávat. Tak, já tady klikneme na chci vydělávat, tady zadáte e-mailovou adresu, já tu zadám třeba lolman@comment.cz třeba, tady si to prostě všechno jakoby zadáte, co tam chcete, samozřejmě pohlaví muž, takhle, a tady si to všechno nastavíte, všechno. Kód pozvánky, to ani nevím, co to je. Nevím, jsem s tím vůbec nedělal. A potom dáte souhlasím s obchodními podmínkami a odeslat. Potom vás to hodí sem. Takhle přijal jsem, samozřejmě to tady zakryju takhle. Byste neviděli. Všechno to zakryju. Přihlásím se. A tady vidíte moje přihlášení. Dobře, tady vidíte už rovnou mé přehledy, já jsem teď level 1, tady mám teď 154 korun, mám jednoho kamaráda, který je tady se mnou, tady si můžete najít všechno, co tady potřebujete, tady si můžete nastavit, přinastavit potom heslo, kraj, tady to zase zakryju, samozřejmě, tady to taky musím zakrýt. Tady bude zakrývání a samozřejmě tady teda všechno nastavíte, tady máte úkoly, jakoby, tady vám to zobrazuje vaše maily, kolik vám přišlo, kolik jste přečetli, jako teďkon, nějaký době můžete si nastavovat, za jak dlouho to máte, já to mám za týden, teďkon to zrovna točím úterý to točím, takže vidíte, tak tři maily za den, vám tak přijde a točím to jako kránu. Takže jsem takový, mám hluboký hlas, jak víte, protože jsem se před chvilkou zbudil. Moneš o tom ani neví, to jsem mu to ani ve škole neříkal, že jsem tady to točil. A snad mu to vadit nebude. Nevím co. Tady jsou často kladení ty otázky. Tady mě strašně štve. Jak často reklamní goldmaily odesíláte? 3-5 goldmailů týdně, je to blbost, protože mě teď za 2 dny přišlo 6 goldmailů, je to prostě blbost, a to si vůbec nevšímejte, já jsem si to původně taky myslel, ale přišlo mi to blbě, kolik si vyděláváte, tady to zase máte, kdy dostanu peníze, až dosáhnete 1000 korun, tak vlastně, aby vám to neposílali po každých 100 korunách, tak to nastavili, že až dosáhnete 1000 korun, jakoby v tom těch vašich penězích, co tady jakoby máte, tak oni vám to pošlou, kam budete chtít třeba na účet nebo takhle. Nebude má adresa zneužita, nebude zneužita třetí stranou, zruší všechny údaje, které jsme vám poskytli, smažeme, ano. Mohu se zaregistrovat pod více účty, nemůžeme. Kolik mi vydělává kamarád? Smlčet. Jo, vlastně to je tady to, o tom jsem taky čet, a to je, že když se někdo pod vás zaregistruje, máte takový odkaz, když dáte uživatel,
Ne. Tak uložil to přihlášen tady. On tady bude v tady tom okýnku, já to tady nebudu nechat, protože to tam nechci, že jo? Že byste znali všechno moje. Tady to taky musím, sakra. A potom dáte jakoby pozvánky pro přátelé a tam si to všechno tam vám najdu. Od odkazy a všechno, co tam prostě máte. A asi tak. A tady můžete jako i odesílat ty vaše zprávy. Dejte ičo, typ, jakoby zprávu, právnická osoba, fyzika, osoba, je jedno. A můžete to i za celkem malý obnos peněz všechno posílat. Tak, to bylo asi všechno, co jsem k tomu videu chtěl říct. Pokud byste měli ještě nějaký dotazy, neváhejte se nezeptat. Případně natočím ještě nějaký další informace o tom. A já se s vámi loučím. A ahoj u dalšího videa, což bude? Co by to mohlo být? Jo, taky se chystám točit nějakou novou sérii. Říkám to furt dlouho. Přemýšlím na LEGO Star Wars, Castle Strike, Euro Truck Simulatory, někdo na hofe tam dupe, nebo ještě jsem na něco přemýšlel, Jade the Dynasty, a asi tak. Takže já se s vámi loučím a u další videa nazdar!